Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, aby vás přivítal u dalšího dílu našich debat UJEB, respektive podcastu UJEB. No a tentokrát další povídání opět o distanční výuce, a tentokrát distanční výuce na prvním stupni základních škol a v mateřských školkách. Já zde vítám dvě sympatické dámy a začnu tou, která učí na prvním stupni základní školy, a tou je Tereska Císařová. Teresko, vítám tě. Dobré odpoledne. No a druhou velmi milou kolegyní je Maruška Hladíková a Maruška působí jako ředitelka na mateřské školce. Maruško, také krásný den. Dobrý den všem. Tak, já obě ty dámy představím, stejně jako vždycky představujeme naše hosty, tak abyste měli rámcovou představu, kdo dneska sedí před vámi a s kým budeme debatovat. Začneme u Teresky. Tereska Císařová, absolventka Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, momentálně učitelkou na prvním stupni na základní škole Anežky České v Ústí nad Labem. Ve volném čase ráda sportuje, podílí se na organizaci mnoha akcí a jednou z nich je například také Uhelný muž ve Varvažově, Ústečáci určitě znají. No a druhou již zmiňovanou kolegyní, respektive učitelkou, je Maruška Hladíková, která momentálně ukončuje studium na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně, působí jako ředitelka mateřské školy v Malšovicích a také ona ve volném čase ráda sportuje a přecvičuje. Dámy, je něco, co jsem nezmínil, co bych měl ještě zmínit k tomu, aby diváci věděli, kdo dneska s námi bude debatovat? Za mě ne. Vy jste se krásně shodli. Děkujeme. My jsme se i včera bavili, dělali jsme takový jako před povídání, my jsme se shodli, že vás budu oslovovat Maruška a Tereska, že vám to nebude vadit. Já si myslím, že i k tomu prvnímu stupni a vůbec té mateřské školce tohleto sedí, možná někdo nemusí úplně zdrobněliny, oni jsou na to různé názory, stejně jako jsou různé názory na distanční výuku. My vlastně nechceme kázat, že to musíme takhle dělat, aspoň má představa je taková, že my chceme spíš ukázat, my to děláme takhle, nebo respektive vy to děláte takhle a můžete třeba někoho motivovat nebo inspirovat, jo, a nějakým způsobem to takhle je. Ale pojďme třeba vůbec k tomu počátku. Já dám první otázku, která za mě asi souvisí vůbec s tím, proč to děláte. To znamená, co vás motivuje k tomu dělat tuto práci, co vám tato práce přináší a proč ji vlastně děláte. Jestli můžu, začneme u Teresky. Teresko. Tak, já se věnuju práci s dětmi už vlastně od počátku střední školy, kdy jsem vlastně studovala střední pedagogickou školu, a musím říct, že prostě přestože to je prostě práce už za posledních 16 let, tak mě ta práce baví, naplňuje mě a mám hrozně velkou radost těch dětí, když vidím ten pokrok, a na těch dětech ten pokrok opravdu vidět je. A ať je to dítě sebejaké, tak prostě vždycky tam ten progres nastupuje, ať dřív nebo později, a to je to, co mě prostě motivuje a žene mě jakoby dál. Ta práce prostě na těch dětech. Maruško, jak je to u tebe? No, ono je to vlastně úplně jednoduchý. Mě to jako opravdu baví, naplňuje mě to a musím říct, že v posledních letech se ta práce stala i jako mým koníčkem, protože hodně věcí vymýšlím doma, hodně věcí se děje vůbec mimo pracovní prostředí a i rodina ví, že si tu práci často nosím domů, takže dalo by se říct, že mě to opravdu baví a baví mě ta různorodost té práce. Není to jednotvárný. Ten den není každý stejný, i když by se mohlo zdát, že ten režim se opakuje, ale to, co se děje v průběhu toho dne, jsou prostě různé situace a baví mě to, takže asi z toho důvodu. Co je třeba na vaší práci nejnáročnější? Teresko, co by, kdyby si to takhle řekla, co je nejnáročnější? Dejme tomu, když to řeknu, pojďme už malinko k té i distanční výuce. To znamená, co je nejnáročnější v tom běžném režimu. To znamená klasicky, když se bavíme o té běžné škole, na kterou téměř už pomalinku zapomínáme, protože už opravdu s touhle situací se potýkáme téměř rok, i když mateřské školy do toho spadly o něco později a o tom si budeme povídat. To znamená, co je vlastně jakoby pro tebe, když to řeknu, nejnáročnější bylo v té klasické a teďka v té distanční výuce. Tak já bych celkově řekla, že ty naše očekávané představy, jak ta hodina třeba bude vypadat, jakým způsobem se bude odvíjet a kam se budeme prostě posouvat, tak sice my si to nějak naplánujeme, ale tím, že tam máme prostě dalších plácnů, třeba 24 osobností, tak se nám ty děti vždycky posunou úplně někam jinam, hodí nám tu hodinu někam jinam a opravdu se vždycky dokážeme dostat z bodu A místo do bodu B, třeba do bodu C, když to takhle řeknu, jo? Že prostě je opravdu ta hodina, že nedá se na to vždycky 100% připravit, a to je to, co mě na tom právě jako baví, že prostě i ty děti jsou sami tvůrce té hodiny a krásně to prostě do sebe jakoby zapadá. A opravdu se někdy dostaneme i k věcem, kam bych třeba já vůbec nečekala, že se dostaneme, ale je to strašně super na těch dětech, že oni prostě tvoří a jsou sami prostě podílením na té výuce, což je super.
Maruško? Otázka byla, jako co je nejnáročnější. Ano, co bylo nejnáročnější, protože vy už jste taky vlastně v distanční výuce, protože mateřské školky jsou logicky, předpokládám, že diváci tuší, že jsou zavřené, to znamená, že je vlastně nejnáročnější na té profesi té učitelky. No, Jestli něco takového je vůbec, třeba není. A tak určitě je, jako, tak asi každý pedagog nebo učitel ví, že to je docela psychicky náročné povolání vzhledem k tomu, že vy máte být nějakou ikonou, vzorem chování pro ty děti, takže takový ten prvek toho sebeovládání a komunikace a nejenom s dětmi, ale i s rodiči, tak to klade docela velké nároky na toho učitele. Takže asi z tohohle ohledu je to velmi náročné. No a co se týká distanční výuky, asi se pak k tomu dostaneme, tak si myslím, že ta příprava celkově, co se toho týká. Ty jsi mi vybila vlastně další otázku, kterou já jsem jakoby měl, protože já jsem se chtěl zeptat, jak posuzujete v podstatě tu osobnost toho učitele, protože za mě je jedna věc je samozřejmě, že dětem předáváme dovednosti, návyky, normy a tak dále, ale já si myslím, že ta osobnost toho učitele je si myslím vůbec gro a vůbec i v té mateřské školce vůbec gro toho, protože pokud vy ty děti nezaujmete, tak v podstatě je velmi těžké svým způsobem přenést těm dětem ty informace, ty, které vlastně po nich chcete, aby si osvojili, že jo? Je to tak? Berete to tak, že třeba jedna z opravdu důležitých věcí je ta osobnost toho učitele, abyste na ty děti působili? Maruško, tentokrát začneme z druhé strany. Překvapivě, dobře, tak jo. Stoprocentně s tímhletím tvrzením souhlasím, že ta osobnost toho učitele dá vlastně ráz klimatu té školy, třídy, dá ráz vlastně té hodině, přístupu k dětem, takže ta osobnost, to je docela jako asi nejdůležitější prvek. A ovlivní nejenom tu výuku, ale i tu komunikaci s těmi rodiči a pak vlastně následně tu spolupráci. Takže ono opravdu všechno souvisí se vším a ta osobnost toho učitele je gro asi toho všeho. Teresko? Já bych jenom souhlasila. Prostě osobnost učitele, na té je postaveno opravdu jakoby všechno. A když prostě ten učitel nemá tu chuť tu práci dělat a nechce ji dělat jakoby, a má k tomu i prostě i nějaký jakoby odpor, že prostě dochází k nějakému třeba syndromu vyhoření, tak se to na té výuce vždycky strašně jakoby podepisuje. Mm. Takže určitě je potřeba jakékoliv nadšení a není to ani jenom o tom, že lidi studují jakoby ty vysoké školy a doplňují si vzdělání, ale opravdu tam musí být ta šťáva z té strany toho učitele a musí tam být prostě ta chuť a ta nátura prostě ty děti někam jakoby posouvat a zaujmout hlavně, být jim tím vzorem a nějakým způsobem je motivovat, protože spousta dětí potřebuje odlišný typ motivace a je důležitý prostě si s těma dětma pohrát a nebát se toho. My prostě jsme herci, maminky částečně a tak dále, těch rolí se prostě v tom dnu vystřídá spoustu, ošetřovatelky, kdykoliv se prostě děje nějaká bolístka nebo takhle. Ale vždycky ten učitel musí prostě chuť s těma dětma pracovat a nebát se toho. To je vlastně, proč se bavím o osobnosti učitele, protože si myslím, že v této době, právě v té distanční výuce, se jednoznačně projevuje vlastně ta osobnost toho učitele. Že, a teď nalijeme si čistého vína a já věřím, že stále drtivá většina učitelů chce a snaží se a motivuje a vymýšlí pro děti různé varianty a že to není právě jenom tím, že teda jakoby pošlu práci, zadám práci a mám volno, protože v této době opravdu se ukazuje, jestli s těmi dětmi chceme pracovat a hledáme ty cesty a nalézáme ty cesty, což je neskutečně náročný, protože si ty cesty musíme kolikrát vykopat, nebo někdo tu cestu musí nalézt a my po ní musíme jít, protože školství se opravdu dostalo do situace, ve které nikdy předtím nebylo. A mateřské školky opravdu také, protože zavřít mateřské školky a v podstatě přehodit to svým způsobem jakoby na rodiče je jedna možnost. A druhá věc je dát těm rodičům páky a možnosti, my jsme tady stále pro vás. I když na tu dálku a věnujeme vám a v tu chvíli se bavíme o té osobnosti učitele, která v tuhle chvíli se jednoznačně ukazuje. Pojďme tedy vůbec k tomu zásadnímu. Můžete tedy popsat, začnu u Teresky, jestli by mohla popsat, jak se vlastně změnil průběh výuky dle nařízení na tom prvním stupni, jak to vlastně probíhalo, jestli může říct třeba někteří sledující, nebo ty, co se budou dívat ze záznamu, netuší, že třeba děti některé chodili ještě do té školy, pak je zavřeli, teď jsou vlastně školy zavřené.
otevřené vůbec. To znamená, jak ty jsi to vnímala jako učitelka, co se vlastně dělo během té pandemické situace v rámci toho prvního stupně a jak vlastně vy jste reagovali na toto výukou? Tak my vlastně jsme se o vyhlášení nouzového stavu a uzavření škol dozvěděli v podstatě jenom z médií. Informace žádná dopředu neproběhla, takže my jsme přibližně před rokem touhletou dobou se prostě dozvěděli informaci v 10 dopoledne, že se budou zavírat školy a opravdu to bylo jako teď se přizpůsobte a začněte něco dělat. A naštěstí teda tím, že máme schopné vedení, tak se začalo opravdu jednat rychle a když nám přijde děti za hodinu a půl domů, tak jsme byli relativně připraveni na to, že ta situace může trvat 14 dní, měsíc, ale byl to pro nás jakoby strop, vůbec jsme si nikdo nedokázali představit, jak dlouho to jakoby budeme v tom domácím prostředí a vyslali jsme děti domů prostě s narvanýma aktovkama a doufali jsme, že nám to bude stačit, takže samozřejmě během té doby, tím, že školy byly zavřené vlastně duben, květen, a vlastně někdo byl doma i v červnu na základě dobrovolnosti, takže jsme řešili pořád schůzky s rodičema, doplňovali jsme učivo, protože jsme samozřejmě nepropočítali dopředu, jak dlouho budeme potřebovat sešity, pracovní sešity, protože všechny tyhle ty pomůcky jsou ve škole. Takže i po té organizační stránce ten nástup na tu distanční výuku opravdu z minuty na minutu byl dost náročný. To si třeba takže spousta, to si třeba spousta rodičů neuvědomí, že vlastně to není jenom to, tak děti běžte domů, ale vy vlastně musíte řešit, co všechno by si měli vzít domů, aby vlastně měli všechny potřebné pomůcky doma a tak dále. Jo. Takže ta organizace vlastně té školy, já jenom zmíním, zmínila si vedení, jenom ještě jednou zmíním základní škola Anežka České v Ústí nad Labem, to znamená zdravíme srdečně vedení. No a skočil jsem ti do řeči. Takže my jsme vlastně nastoupili na tu distanční výuku a v tu chvíli jsme absolutně netušili, jakým způsobem pojedeme online, nepojedeme. Já tady vlastně škole v krásném Březně, na škole jsem byla v té době půl roku, měla jsem prvňáčky, vůbec jsme prostě nevěděli, jak jsou ty rodiny vybavené, protože ty rodiny prostě po té stránce jakoby neznáme. Ty děti pracují ve škole, s rodičema se scházíme v rámci akcí, ale neřešíme s nima, jak jsou na tom finančně nebo takhle. Prostě když člověk tu třídu má delší dobu, tak už trošku pronikne do toho rodinného zázemí, ale tady vlastně během půl roku jsme museli ty děti jakoby poznat a pak jsme je vrhli do toho domácího prostředí a ona prostě první třída a distanční výuka jde hodně těžce skloubit, protože děti se učí psát, číst, počítat a všechny získávají ty základy, které potom budou potřebovat na studiu i jakoby na druhém stupni a opravdu jsou vidět teďka i ty mezírky, které tam jakoby vznikly, ty trhlinky v tom učení, které by normálně byly jakoby zalepené a mohli jsme nějakým způsobem dál. A tím, že vlastně děti nenastupovaly v červnu povinně vlastně nebo na konci května, tak se tam ty mezery jakoby ještě zase prohloubily, protože spousta rodičů, co si budeme povídat, někdo na to nemá čas, někdo na to nemá chuť, takže každý k tomu přistupuje jinak. A není to ani třeba v jejich silách, i kdyby třeba prostě stokrát chtěli, mají doma 2-3 děti a opravdu ta pozice jejich není vůbec jednoduchá. Takže skloubit tu distanční výuku, protože jsme nikdo neměli žádné informace, jak to má probíhat. Ministerstvo školství v tomhle tom ty informace podávalo vždycky nárazově, jak prostě samozřejmě jsme na to nebyl nikdo připraven, ani vlastně to ministerstvo, tak jsme vlastně na to teprve navazovali. Takže přišla informace, my jsme se snažili vždycky přizpůsobit a opravdu jsme jeli den po dnu a posouvali jsme se prostě postupně, protože je to pro všechny nové tohleto. Teď už je to lepší, ale samozřejmě ten náraz prostě loni v březnu byl opravdu jakoby tvrdý. Pro spoustu rodin a pro spoustu učitelů a vedení si myslím, že hodně tvrdý. Já si myslím, že já musím zmínit i základní školu pod Vodojemem, kde učím tělesnou výchovu a musím konstatovat, že opravdu vedení to bylo také v podstatě z minuty na minutu řešili podle pokynů, kterým přicházeli a snažili se vlastně dát učitelům ty adekvátní informace na to, aby mohli zareagovat. Takže klobouk dolů vlastně všem učitelům, jo, protože ono to opravdu nebylo jednoduché. Jedna věc je zavřít školy a druhá věc je zajistit nějakým způsobem výuku učitelům, dodat počítače, proškolit je, udělat Teamsy. To opravdu nebylo jen tak ze dne na den a ti učitelé opravdu do toho byli hozeni rovnýma nohama a záleželo na tom, jakým způsobem se srovnají. Maruško, jak to bylo u vás? Protože mateřské školky byly malinko v jiném módu. Ty se nechávaly otevřené v podstatě relativně dlouho, protože tam je to jednoznačné. Nicméně teďka se vlastně zavřeli, ale jestli můžeš popsat průběh třeba u vás přímo, jak to probíhalo, protože vím, že i během té pandemické situace mohlo dojít k tomu, že třeba se objevily děti, které byly pozitivní na koronavirus, to znamená, mohli jste být třeba částečně omezeni nebo úplně zavřeni. A navíc z pozice vlastně ředitelky, ty jsi to mohla vnímat ještě úplně jinak. To znamená, jak to vlastně probíhalo u vás v mateřské školce?
Je pravda, že my jsme zavření byli až vlastně teď, nyní, ale jinak do té doby jsme fungovali, ať se dělo, co se dělo, jakékoliv bylo nařízení. Vlastně z ministerstva k nám vždycky přišlo jakési doporučení jenom o hygienických zásadách, jak udržovat prostory školy, jak k nám mají docházet vlastně příchozí rodiče nebo příbuzní pro děti. Takže z tohohle pohledu to spíš bylo jakési doporučení, ale uzavření, které jako přišlo zhora, nepřišlo nikdy vlastně. A akorát poprvé, když to přišlo v tom březnu, tak bylo jakési svolení, že zřizovatel nebo v kompetenci zřizovatele může buď tu školu uzavřít, anebo omezit ten provoz třeba pro děti záchranných složek, ale my jsme malá školka, nebo spíš jediná v obci, takže my jsme byli otevřeni jako celou dobu a nepřetržitě až doteď. Ale vím, že ve městech, kde bylo jakoby víc školek, tak se třeba uzavíraly některé a zůstala nějaká pro ty děti těch záchranných složek a tam se vždycky jakoby scházely. A mám takový dojem, ale nechci si úplně vymýšlet, ale myslím si, že i ty pracoviště jako prostřídávaly, jo? Že jednou byla otevřena tady ta školka a pak po druhý další. Ale jak vlastně bylo dál a postupovala ta pandemie, tak se samozřejmě stávalo, že byly pozitivní případy. No a mohlo se stát, že buď to zavřela hygiena z důvodu karantény, anebo se třeba omezil provoz vlastně, když bylo několik tříd, tak mohli zavřít třeba jenom jednu třídu a další třídy zase běžely. Takže, ale bylo to všechno jakoby na hygienickém nařízení. Ale z vrchu jako ředitel musím říct, že za tolik kompetencí neměl, pokud mu to nesvolil zřizovatel. Takže víceméně jsme byli furt v provozu. Jak těžké bylo z pozice ředitele vlastně se v tom vyznat v těch nařízeních? Třeba jako, že jestli ten ředitel třeba měl, dejme tomu, tu cestu A a cestu B a teoreticky mohl jako volit podle svého uvážení, jak těžké bylo se na to rozhodování. Nemusíme konkrétně v jakých případech, ale jak těžké bylo v podstatě to rozhodování z pozice ředitele. No, jako moc volné ruce jsme neměli. Já třeba jsem mohla rozhodnout, nebo mohla jsem rozhodnout, nemohla jsem rozhodnout, ale třeba já bych si řekla, no tak dobrý, teďkon stejně chodí tak málo dětí, jestli vůbec ten provoz má smysl, nebo tak, ale to nebylo v mé kompetenci, jo? Bylo to v kompetenci toho zřizovatele. Takže ten ředitel měl akorát zajistit provoz tak, aby byly všechny jako hygienické nějaké požadavky a opatření pro zaměstnance, pro děti, pro příchozí, takže zajištění nějakých hygienických prostředků, že jo, vlastně nějaké doporučení, ať vcházejí do prostoru s rouškou, ochrana prostě obliče a podobně. Takže moc jako těch kompetencí jsem neměla v tomhle smyslu, nebo nevnímám to tak. Prostě jsem se smířila s realitou, že pojedeme a budeme dodržovat přísnější hygienická opatření. No, ale jinak to bylo vlastně obdobné, jak říkala Terka, že koukala jsem na zprávy denodenně, když jsem věděla, že bude nějaký návrh a třeba se rozhodlo o půlnoci a já musela druhý den jednat. Obvolávali jsme si už brzo ráno třeba se zřizovatelem a podobně a řešili jsme vlastně situaci ze dne na den. Takže v tomhle to bylo strašně náročný, že jsme se v tom úplně neorientovali a všechny ty nařízení vycházely se značným zpožděním. Takže ty ředitelky nebo ředitelé si myslím, že pár dní třeba tápali a nevěděli, co teď jako dělat, co můžu dělat, co musím udělat. Takže tohle bylo jako z mýho pohledu nejasný. Takže. Ale zase je jednoznačný, že opět zase jsme se dostali do situace, která tady nikdy nebyla. Jo, takže, ale je jasný, že prostě to školství čelilo neskutečné výzvě a záleželo jenom na těch kompetentních lidech, jak se k tomu postaví. A já vždycky říkám, že vlastně školství dělají učitelé a vlastně ty lidi, co učí. Takže klobouk dolů všem učitelům, ale asi i klobouk dolů rodičům, protože si myslím, že bez rodičů by to nebylo ono. A myslím si, že my jsme se bavili před týdnem nebo před 14 dny o distanční výuce tělesné výchovy, kdy jsme děkovali rodičům a já si myslím, že tady. Já to tady mám napsaný, že ještě se budeme bavit o spolupráci s rodiči, jak je to těžké v podstatě s rodiči, nebo lehké s rodiči, to je taky možné, jo. Takže těm se ještě budeme věnovat, ale když už teda zmiňujeme poděkování učitelům, tak si myslím, že ty rodiče by tady měli rezonovat několikrát více. Teresko, pojďme tedy opravdu k té distanční výuce, jak to probíhá. Jestli nám můžeš opravdu teďka ukázat, jak probíhá ta distanční výuka na tom prvním stupni tam u tebe.
Takže my v současné době se distanční výuce věnujeme třetí týden, protože druháčci vlastně nastupovali začátkem března na distanční výuku zase zpátky, protože jinak nám byly školy otevřené. Náš den vypadá tak, že jednu hodinu jedeme češtinu, mám vlastně rozpůlné děti, jedeme 50 minut jakoby v kuse, ale 25 minut jede první skupinka, pak jede druhá skupinka a během toho potom, když mají to volno, nejsou u mě jakoby na té online hodině, tak pracují jakoby v samostudiu, mají samostatný úkol, který jim vždycky zadám, vysvětlím a oni ho vlastně vypracují a zpětně mi ho potom během dne posílají vyfocený nebo jakkoliv zpracovaný podle toho, jak ten úkol má vypadat. Takže online jedeme český jazyk a matematiku tímto způsobem a prvouku tu vlastně děláme tím, že to je všechno jakoby o poslechu nebo tak a tak dále, takže to si dělají doma potom individuálně, protože ty děti opravdu jsou maličké v podstatě pořád a nevyzrále na to, aby seděli prostě 3 hodiny u počítače, u onlineu a opravdu nejsou schopni udržet tu pozornost. Pro ně jsme prostě zjistili, že ten úsek 25 minut u toho počítače před tím počítačem je takový jakoby únosný a pak mají prostor na to samostudium a přestávku, než zase navazujeme na ten další předmět. A vlastně výchovy, co se týče pracovní výchov, výtvarky, hudebky, tělocviku, posíláme úkoly, které jsou jakoby dobrovolné, protože někteří rodiče prostě nejsou schopni těm dětem v tom domácím prostředí natolik vyhovět, nemají to vybavení, není to prostě v jejich silách, děti jsou třeba i po hlídáních, takže tyhle ty úkoly jakoby nehodnotíme nějakým jakoby způsobem, že by prostě děti měly nějaké sankce za to, že je nesplnili, neodevzdali a tak dále, ale je to všechno na dobrovolnosti a děti, které jako chtějí, tak je plní a samozřejmě posílají nějaké výsledky své práce a posílají fotky a posílají zprávičky třeba, když chodí ven a tak dále. Takže určitě jako se snažíme zadávat všechno, ale opravdu jedeme tu prioritu jazyk, matematika, čeština, prvouka v té druhé třídě a výchovy jsou opravdu na té dobrovolnosti, aby jsme ty rodiče opravdu nepřetěžovali a ty děti taky ne. No v podstatě velmi podobně, já se k tomu malinko připojím, protože můj syn chodí do druhé třídy, takže ten je vlastně součástí té distanční výuky a musím konstatovat opět klobou dolů učitelům a nejenom těm, kam chodí můj syn, ale vůbec obecně. A třeba paní učitelka to řeší tak, že se s dětmi sejde na začátku na nějakých 15-20 minut, zadá vlastně jakoby dětem úkoly, procvičí to s nima a pak přesně jak si zmiňovala, tak se s nima vlastně potká znova v 11 hodin a syn vlastně do té doby koná nějaké úkoly. My musíme asistovat, protože v tuhle chvíli jednoznačně řeknu, že je kontrola a bez vlastně nějaké kontroly nebo pomoci ty úkoly jsou velmi obtížně vypracovatelné a v tu chvíli cítím, že prostě ti rodiče jsou do toho hození, ale já musím za sebe říci, že pro mě to znamená, že nejlepší investice vlastně do vzdělání je samozřejmě do vzdělání dětí, takže i když kolikrát se rozčiluji nad tím, jak to, že to neumí, jak to, že to neví a tak dále, tak vlastně stejně furt se snažíte tomu děťátku pomáhat. Takže ta úloha toho rodiče je jednoznačná, ale my rodiče si musíme uvědomit, že není nic cennějšího než vlastně investice do vzdělání svých dětí. A přesně jak zmiňuješ, vlastně ty ostatní výchovy a tak dále jsou velmi, velmi dobrovolné a o tom jsme se bavili i my minule, tu minulou debatu o tělesné výchově, o té potřebě, té pohybové aktivity, aby ty dětičky šly a opět je to záležitost víceméně v tuhle chvíli rodičů. Maruško, jak vlastně probíhá výuka, distanční výuka v mateřské školce? To by mě totiž docela zajímalo. Tak první nápad úplně, to asi myslím, že takhle zařídila každá školka, že vlastně vytvoříme jakési desky, kde bude plán na ten týden, o čem si děti budou třeba povídat, nebo jim ten materiál tam samozřejmě poskytneme podle toho tématu, které jsme zrovna zvolili. Mají tam třeba úkoly, pracovní listy, ale i tipy, kam se třeba podívat, co si přečíst, nebo myslím podívat se na internetové stránky a podobně, různé odkazy třeba i na dětská videa a podobně, kde mají třeba nějakou inspiraci a motivaci. To jsme teda mysleli hlavně pro ty rodiče. Ale čím se jako blížila, protože my jsme vlastně naskočili do té distanční výuky a u nás tady vlastně v okrese Děčín byly jarní prázdniny, takže ta distanční výuka se nám o ten týden posunula, my teď jdeme druhý týden distanční výuky. Takže vlastně ve mně se pak jako rodila taková myšlenka, když jsem si představila, že už týden jsem se s dětmi neviděla a děti se neviděly s ostatními, tak... To by ty děti chyběly. No mě chyběly, no. Jako to se bavíme říct, o té osobnosti učitele v tuhle chvíli, že jo? Že samozřejmě někdo je rád, jako že ty děti vlastně jako nevidí, když to řeknu v úzovkách rád, ale ten v tom školství by asi být neměl,
A nebo to učitel může říkat, ale nesmí to cítit, jako že zaplať pámu, že jo, to asi by nemělo být. No bylo hlavně pro mě strašně divné jako přijít do práce a tady bylo jako prázdno. Já jsem jako každý den, jak jsem zvykla, tak jsem chodila prostě na pracoviště. Sice administrativa jako fajn, ale furt mi tam chybělo to nejdůležitější a to jsou jako ty děti a ta práce s těmi dětmi. Tak jsem si říkala, sakra, to nemůžeme prostě nechat jenom tak jako u těch pracovních listů. Spíš to bylo takové, jsem si říkala, dobrý, tak my dáme pracovní listy, to je fajn, je to podpora a my budeme mít nějakou zpětnou vazbu, děti budou něco, nějaký činnosti vykonávat a zase na druhou stranu je to hrozně jako omezený okruh toho, co to jakoby v dětech rozvine, jo? Co jim to podpoří. Děti budou pořád sedět u tušky, u papíru nebo si budou s rodiči číst, dobrá. A ta ostatní úloha už jako byla strašně kladená jako důraz na ty rodiče. A tak jsem tak přemýšlela, jak co nejvíc těm rodičům ulehčit. A byly třeba různé typy, jo, že to bylo takový jako napište rodičům návod, jak s dítětem pracovat, ale když jsem si pak představila, že ten rodič, než si ten návod přečte, než pochopí, jak vlastně s tím dítětem jako určité cvičení provádět a podobně, jestli by mu neulehčilo, že se my potkáme jednou, dvakrát týdně a já s ním tady vlastně ta cvičení a různé takové ty hry, co provádíme, jestli jim to neulehčí, když to teda jako budu dělat já a zároveň se uvidí s těmi dětmi. Mm-hmm. No tak členka se zrodila, takže jsem pak se přiklonila i k té online výuce. No. Ale samozřejmě to bylo po diskuzi s rodiči, nebylo to takový, že jsem si to tam jako sama, tak teď tady budete mít online výuku. Byl to návrh, byla to ode mě spíš taková vzdělávací jako nabídka, kterou mohli přijmout, ale nemuseli. Jo, to je zásadní, byly teda jako ty úkoly, které dostávali domů a měli je na celý týden. A buď mohli využít té online výuky, nebo nemuseli. A mě hrozně těší, že ji využívá 100% našich předškoláků. Rodiče úplně úžasný a dětičky taky. Tímto rodičům moc děkuju, protože bez nich by to nešlo, že si našli ten čas. Takže jsem si jako zmapovala situaci, kdy by byl asi nejvhodnější ten online vstup, protože samozřejmě rodiče pracují, to neznamená, že když jsou děti doma, že rodiče můžou zůstat taky doma, takže rodiče pracují, nehledě na to, že mají starší sourozence, takže pak vlastně probíhá i ta online výuka dopoledne, takže online setkání dopoledne asi nepřipadalo v úvahu ve většině případů, takže se rozhodlo, že to budeme dělat prostě odpoledne. Takže už pak slovo dalo slovo a zkusili jsme to. Já teda v tuhle chvíli můžu a asi prozradím, protože jsme měli svolení, že jsem část vlastně online výuky tam u vás viděl, takže to můžu naznačit a musím kvitovat, protože jsem si nedokázal představit, jak vypadá online výuka vlastně v mateřské školce a z toho, co jsem viděl, tak můžu konstatovat, že mě ta, jako jednak jsem sledoval samozřejmě, co se s těmi dětmi dělá, ale proto mě primárně zajímaly vlastně výrazy těch dětí a můžu říct, že když jsem vlastně všechny děti to bavilo, všechny děti bylo vidět, že tam žádné děťátko jako nesedí a teď jako, že už by někam uteklo, ale že opravdu ty děti byly vidět, že prostě jsou zaujatý, že prostě je to baví a tak dále. Co, ještě chvilku zůstaneme u toho a potom skočíme hned Terezce, co vlastně konkrétně s těmi dětmi si může říct, aby jsme si dokázali reálně představit, co vlastně konkrétně s těmi dětmi v rámci té online výuky děláte? Vzhledem k tomu, že se blíží zápis do základních škol, tak jsem potřebovala zůstat s těmi dětmi v kontaktu, abych věděla, jestli ty dovednosti se zlepšují nebo minimálně zůstávají na stejné úrovni, než se vlastně ty školky uzavřely. Takže je to klasika pro cvičování barev, nějaké základní počítání, předmatematická představivost a podobné věci. Ale musela jsem to vlastně vymyslet tak, aby to mohly děti dělat v průběhu té online výuky vesměs všechny jako najednou. To bylo asi jako nejtěžší. To je hrozně těžké na organizaci, že jo? No to vlastně zpočátku jsem si říkala, uděláme online setkání, oni se pozdraví a bude to fajn a pak jsem si tak jako říkala, no jo, jenže oni se pozdraví, to mám tak 10 minut a když už teda ty rodiče si našli čas, tak proč to neudělat zábavnou formou, aby ty děti, když už se teda uvidí, ale zároveň, když už teda se setkají se mnou jako s učitelkou, tak ať z toho teda něco vytěžíme, jo? Ať si pohrajeme tak, jak jsme spolu zvyklí pracovat. Takže už potom v průběhu víceméně to byly takový, z začátku jsem měla připravený nápady, ale pak už se to rodilo. Jak už jsem byla u té první online výuky, tak jsem si říkala, aha, tak já musím ještě tohle a tohle, když jsem viděla, že třeba si vyvolávám děti po jednom, tak mi pak docházelo, ne, já musím udělat
dělat aktivity, které zapojí vlastně ty děti co nejvíc najednou. A pak samozřejmě ta individualizace tam taky je. Jo? Přeci jenom, když ty děti jsou tady u nás přítomný a jsme v kroužku, tak taky musí vydržet. Ta trpělivost tam prostě je potřeba pěstovat. Takhle vydrží online, no? co se dá jako jiného dělat. Ale je pravda, že nejsou v tom prostředí, kde by mohli navzájem se na sebe koukat a říkat, jo, tak ten vydrží, já taky vydržím, a jsou v tom domácím prostředí a přece jenom je to pro ty děti trochu jiné. Takže jsem si pohrála trošičku a vymýšlela jsem aktivity, připravila jsem jim to vždycky do těch desek, vymysleli jsme, mám ukázat rovnou už ty aktivity. Já furt čekám, jako, že uvidím konkrétní aktivitu, jako, já jsem nechtěl přerušovat. V pořádku. My jsme třeba měli, já to jako budu konkrétně na to naše téma, my jsme měli konkrétně téma kniha, vlastně březený měsíc knih, nebo v našem podání, takže jsme si povídali o pohádkách, vždycky každý týden jsme měli jinou pohádku a k tomu jsme navazovali aktivity a povídali jsme si i o ději a podobně. Takže třeba byly aktivity, měli jsme o veliké řepě, takže jsme dětem rozdali do desek kartičky, které si museli nastříhat, a to takhle jako ukážu. Tak. Jo, já to ukážu. Vidím kočičku, třeba takhle, že byly, ano, že byly postavy. Ano. Třeba byly postavy z té pohádky, takže děti si to nastříhali, připravili a měli to připravené k té online výuce. No a my už jsme vlastně společně potom mohli pracovat, takže já jsem kladla třeba různé otázky k té pohádce a oni všichni najednou, protože to Terka určitě dobře ví, je lepší, aby všichni měli vyplé mikrofony, protože jinak bychom se neslyšeli. No. A vzhledem k tomu, že je opravdu těžké jako si volat ty děti a někdo třeba hrozně dlouho čeká, tak jsme se domluvili, že si nechají vyplé mikrofony a vždycky uvedu tu aktivitu a už vlastně všichni můžou ukazovat, všichni můžou odpovídat a já hnedka můžu reagovat na to, jestli to bylo dobře, jo, ať se zamyslí a podobně. Takže to jako... To byla jedna z taková z aktivit a pak jsem ještě vymyslela takovou dráhu ze zvířátky, ale i s geometrickými tvary, já to jenom takhle jako ukážu, ano, nevím, jestli to vám bylo. Je to vidět. Bylo to. A děti potom ještě domů dostali i kartičky se stejnými zvířátky, co jsou na té dráze, a geometrické tvary. Ano, třeba. Taky stejné, co jsou na ten dráze, předpokládám. Tak. A vlastně už jsem věděla, že všichni jsou stejně vybaveni a mohli jsme spolupracovat. Takže děti, aniž by museli mít vlastně zapnuté mikrofony, tak mě poslouchali a my řekli jsme si třeba počet, udělej figurkou třeba 4 kroky a museli mi ukázat, na čem stojí. A buď to se shodli, nebo ne. A dá se vlastně pracovat ruky. To samé s geometrickými tvary. Takže vlastně to byla jedna taková zásadní, abych si uvědomila, že musím vymýšlet aktivity, kdy se zapojí všechny děti najednou. Nebo nejlépe, nejčastěji. Takhle asi. Dobře, děkuji. Teď jsme vlastně si dokázali představit, jak to vypadá v té mateřské školce a že vlastně je potřeba ty aktivity vymýšlet takovým způsobem, aby ta efektivita té hodiny, to je i normálně při klasické hodině, že jo? Proto děláme kolikrát začínající učitelé dělají přípravy na hodinu, aby si dokázali připravit tu efektivitu vlastně té dané konkrétní hodiny, takže vidím, že i v té mateřské školce ta efektivita je. A teďka otázka na Teresku. Jak vlastně, protože já si dokážu představit, dejme tomu, tu efektivitu při té běžné hodině, kdy ti děti jsou ve škole. A teď najednou je vlastně vidíme přes ten počítač, jak vlastně, dejme tomu, co bylo pro tebe nejtěžší a jak třeba, když to vemu, že třeba člověk zjistil, vypněte si mikrofony, udělejte tohleto, že člověk postupoval postupně až do té, dejme tomu, té efektivní hodiny, že teďka třeba to vypadá úplně jinak než na začátku. Můžeš říct třeba takové ty postupy, kdy člověk věděl, že jde slepou uličkou nebo něčím takovým, až do toho finálního pohledu teďka, jak vlastně ty realizuješ, dejme tomu, nějakou konkrétní hodinu. Já potom mám jednu z otázek, co se zažívá v online hodinách. Já to mám taky, že ne, že bych poslouchal, že jo, samozřejmě za dveřma to ne, ale tak člověk asi to slyší, protože spíš jsem tam k dispozici, kdyby náhodou synovi vypadla Wi-Fi nebo něco takového, že tam člověk zaskočí a shodou okolností slyší i ten průběh hodiny. Ale pojďme zpátky k tomu, Teresko, jestli bys ty řekla něco k té hodině a vůbec tomu průběhu se a toho profilování té dané hodiny až do té současnosti. K
Takže my vlastně, když jsme nastupovali na online výuku, že když jsme konečně propojili ty počítače, už jsme sehnali zařízení pro děti a nějakým způsobem jsme rozhejbali tu větší část třídy, než se postupně připojili ostatní, tak když už konečně jsme usedli k těm počítačům, tak to opravdu ze začátku bylo tak, že jsme řešili mraky technických problémů, protože i pro mě to byla novinka, protože samozřejmě jsem přes ten program, který využíváme, nikdy nepracovala, nikdy jsem nebyla nucená přes něj pracovat, takže všechno jsem si osahávala po večerech s kolegyní, že jsme si volali navzájem a učili jsme všechny tyhle ty jakoby vychytávky toho programu, tak jsme učili děti. Takže pro některé děti bylo vždycky, a která ikonka, paní učitelko, já teďka nevím a tohle. A když už já si jim třeba vypla mikrofon, tak oni už si ho zase neuměli vypnout, zase zapnout zpátky, takže opravdu jsme odbourávali tyhle ty drobnosti a vlastně spousta dětí začínalo u počítače s rodiči. A dneska už jsme na takové úrovni, že děti jsou zavřené sami v pokojíčku a jsou schopni se mnou pracovat sami. Nejsou to všechny děti, protože samozřejmě jsou děti, které mají různé jakoby obtíže, ať už vzdělávací nebo i co se týče třeba hyperaktivity a podobně, takže nejsou schopni udržet tu pozornost a ta korekce těch rodičů při té výuce je tam potřeba. Ale opravdu bych řekla, že takových 80% dětí je schopných pracovat už samo. Že si prostě sednou k tomu počítači, vědí, kdy si ho mají zapnout. Já jim vždycky rozepíšu ty časy, v kolik startujeme, kdy zase bude startovat druhá skupinka a už jsou ty děti schopní si jakoby ty časy ohlídat a už jsou schopní se přihlásit, že už mají hotovo a občas tam posílají i smajlíky, jak se jim právě líbila ta část, kterou jsme třeba dělali, protože samozřejmě není vždycky úplně prostor se ptát. A Maruško, to by se to líbilo, Pepičku, to by se to líbilo a takhle. Takže já vždycky říkám, tak teď mi dejte názor nějaký třeba těma smelíkama, je to strašně baví na to klikat, takže dostáváme zpětnou vazbu i tímhletím způsobem. A ty děti už jsou si v tomhletom jistější. Ale třeba bojovali jsme ze začátku hodně s tím, že byly děti, které jsou plaché i ve škole. A nechtěli prostě mluvit nikam. Nechtěli být vidět na kameře, nechtěli komunikovat a občas to končilo se slzičkama, když jsme zkoušeli takový ty online hodiny, ty komunikační ze začátku, než jsme opravdu začali učit a byli děti, kteří to jakoby vyloženě jako těžce nesli. Ale velký úspěch je to, že teďka ty kluci pracují a jsou prostě šikovní a furt je chválím, furt je motivuju a je vidět ten velký jakoby posun, který udělali. A i ty rodiče je vidět, že se ti rodiče trošku uklidnili, protože zjistili, že to jde rozhejbat, že ty děti prostě rozhejbeme a zvládneme to, prostě musíme. Ty děti prostě jsou naše budoucnost a nejde to jako nechat bejt, že necháme doma s hromadou knížek a starejte se. Takže všichni makaj a musím je moc pochválit všechny. No. Tam je to podstatné asi zjištění, že svým způsobem si na tenhle ty výuky jako děti zvykli. Tím neříkám, že tenhle ty výuky je v pořádku, že teda pojedeme tímhle tím způsobem dál, to asi je ta nezbytná nutnost, ale asi bychom mohli říci, protože přesně to, co jsi zmiňovala, že ze začátku já jsem v podstatě byl taky asistentem, abych dokázal zapnout počítač a aby se otevřela mapa nebo nazdílená obrazovka, teď kde se to objeví, že jo, takže všechny tyhle ty věci. Tak to jsem byl taky v podstatě u tohohle toho a vznikají právě takové ty humorné chvíle, že jo, pojďme třeba odlehčit, jestli vůbec něco takového jako by máme, jo, ale já bych se začal, jo, protože mně se hrozně líbí Laďka Negrešová, pokud se nepletu, tak vím, že ona dávala nějaké video takové, že si dělá srandu jako z toho, ale v dobrém, chraň Bůh, ale v dobrém situaci, tu srandu z toho vyučovacího procesu, jako slyšíte mě, kam si zmizel, že jo, nechci vidět žádný zvířátko, už tak dále, že děti nosí zvířátka a tak. Ale ono to je krásné, protože to je spontánní, to se mi líbí, jo. Ale byly nějaké takovéhle, dejme tomu, situace, že člověk jako se pousmál, nebo něco jako, já třeba si vybavu, když jsem byl součástí té distanční výuky svého syna, tak kolegovi furt jako padala wifina. A teď vždycky jako se těm dětem odpojil, pak se připojil, pak se mu seknul obraz, že nebyl, pak zase se jako připojil a tak dále a do toho jako byl že je nespokojen ten učitel, než jako, jak se to stupňovalo, že třeba třikrát nebo čtyřikrát vypad, tak se furt ptali, jestli je slyšet, že jo, no a on byl slyšet, i když se jako se seknu, že jo, takže než aby došlo k nějaké, jako opravdu nějakému nepříjemnému, jako nějaké průpovídce nebo něco, tak já jsem mu radši napsal SMSku, že je slyšet i v tu dobu, kdy si jako neví, že je slyšet, jako že to ať si dá bacha, takže naštěstí jako nic neprošlo, takže úplně jo, vím, že jsem slyšet, sice jsem seklej, ale jsem slyšet. Bylo něco třeba u vás, něco takového, že jste zažili nějaké také vtipné story, nebo že děti vám odešly, vyply se, nebo něco takového? Teresko. Nebo takhle, je to publikovatelné, nebo řekneš nechci, nebo tak, nemůžeme do tohohle jít. Je to úsměvné.
Občas slyším hádku rodičů, občas slyším to, co bych slyšet neměla. Občas se naučíme nějaké sprosté slovíčko a tak dále. Ale třeba vtipná příhoda byla, když jsme loni vlastně s dětma dělali online výuku a procvičovali jsme věty, tázací, oznamovací, rozkazovací a tak dále. Říkám, vymyslete nějakou větu, tak jako oznamovací, tak jako děti přemýšleli a to. A jeden ten žák právě říká, venku sněží. Jakože vymyslela větu. Všechny děti utekly od monitoru. Já tady ne, ukáž, ukáž. A byli všichni pryč. A vlastně podobným způsobem moje kolegyně takhle skončila v kleci u králíka, protože si povídali o domácích mazlíčcích a žákyně tak strašně chtěla ukázat domácího mazlíčka, že šoupla celý tablet do té klece k tomu králíčkovi. Takže paní učitelka měla online výuku s králíkem a samozřejmě těch vtipných příchod je spousta. občas je to veselé. Teďka se to trošku uklidnilo, protože ty děti už zjistili, že je jednodušší si to všechno udělat a potom si povídáme a tak dále, že se nezdržujeme vyloženě, ale ze začátku, než si to osahali, tak byli strašně jako bezprostřední a chtěli sdělovat furt nějaké informace. A já mám tady tohleto, a já mám tady tohleto. A ty to natáčeli na celou tu místnost, které se vlastně nacházeli a bylo to velice veselé. Je to i teď. Maruško, je něco v mateřské, tam je to těžší, že jo? Tam jsou ty rodiče přímo přítomní, že jo? Ale je něco takového? No, tak já jsem teda úplně jaký nováček, jo, v té distanční výuce, ale z řad rodičů asi moc ne, úplně. Občas jasně, slyším takovou tu nápovědu, jak jako, je to B, tak vždycky tak akorát upozorním, vždycky říkám, bez nápovědy, maminko nebo tatínku. Ale co se mi naposled stalo, ani ne tak děti, ale musela jsem se smát potom sama sobě, když jsem ukazovala ty zvířátka, že jsme jako jeli, děti teda jako hezky ťupali tou figurkou a já teda tak děti 3 kroky a 4 kroky a takhle jim to říkám, vždycky jsem jim to ještě napovídala na prstech a koukám na ně. No a zapomněla jsem samozřejmě jeden ten krok jako udělat a oni už hezky vzorně. No a teď mi měli ukázat ty kartičky, no a tak já jako rozhodně ne, že to takhle teda není, a tedy jsem si teda všimla plný obrazovky, že mají všichni stejnou kartičku. A jsem si tak říkala, opravdu to tak jako je, no tak asi teda dobře. A pak mi to zpětně došlo a musím říct, že jsem se teda fakt doma sama sobě dost nasmála, no, ale řekla jsem jim to potom, říkám, je děti, já jsem vlastně zapomněla udělat figurkou pár kroků, takže tak hezká zpětná vazba, no je to jako fajn, tak to jsem se zasmála sama sobě spíš. Takže je vidět, že i ta distanční výuka pro a stejně jako asi klasická výuka pro ty učitele a i pro ty děti je kolikrát úsměvná, ale pojďme malinko k vlastně úloze rodičů, protože si myslím, že vypíchnout úlohu rodičů je tady nezbytně důležité a nezbytně nutné. Já bych tentokrát začal u Marušky, protože tam si myslím, že ta úloha rodičů je ještě jakoby silnější. A vzhledem i k tomu, že vlastně předpokládám, že vlastně ta distanční výuka, ta online výuka, kterou ty vlastně děláš, to znamená to takové to online vysílání někdy odpoledne, tak to je dobrovolné, že jo, a povinné jsou mít ty pracovní listy. Vidím, že to tak je. Nicméně zmiňoval jsi, že vlastně ta účast těch rodičů i u těch dětí je 100% i na té online výuce. Máš třeba zpětnou vazbu, jak ty rodiče hodnotí, dejme tomu, tu online výuku tvojí? Máš jako informaci o tom, že ty rodiče jak to saberou? Mě to právě jako strašně zajímalo z toho důvodu, že jsem měla strach, abych ty rodiče nezahlcovala nebo nezatěžovala. Právě. Jestli třeba jako opravdu nevychází vstříc jenom kvůli tomu, aby teda nevybočovali nebo nějakým způsobem se nevymykali, jako že si říkají, tak oni asi půjdou všichni, tak půjdem taky. Ale tak jsem se začátku jako doptávala a pak jsem si říkala, no nemá cenu se po každý ptát na tu online výuku zvlášť, tak jsem vlastně vytvořila rychlý krátký dotazník a poprosila jsem rodiče, jestli by mě poskytli tu zpětnou vazbu. A musím říct, že ve všech případech teda kvitovali tu online výuku, zúčastňují se jí a i ten čas jim vyhovuje, ale to my jsme si vlastně předem domluvili. Já jsem i mapovala, v jakých časech by mohli a podle toho jsme to nastavili. Samozřejmě se stane, protože to máme vlastně v pozdním odpolední. Většina rodičů přichází z práce ve 4:30, takže určitě nestihnou zasednout hnedka k počítači. Takže jsme to museli takhle přizpůsobit. Taky se stane, že když děti celý den lítají venku a vidím, že jsou unavenější, ale pak dělám třeba takové aktivity, které je pozbudí během toho, my třeba hrajeme na piano, různé ukazovací prostě hry a říkačky, takže není to jenom o tom, že sedí u té obrazovky. Snažím se opravdu to jako vzít ze široka tak jak bychom to dělali spolu ve školce. Akorát, že je to online a je to omezený jakoby v tomhletom případě. A tímhle bych opravdu chtěla moc poděkovat těm rodičům, protože nebýt jich, tak ta
online výuka by neměla smysl a ani bych to jako nemusela bych to ani organizovat, bych tak jako řekla. A líbí se mi, že do toho jako by všichni šli. A nejenom do té online výuky, ještě jsem si vymyslela, protože dostali vlastně poprvé distanční ty desky. A při první online výuce jsem říkala, tak vy jste před 2 dny dostali desky, tak kolik úkolů jste jako už stihli splnit a měli tam, dejme tomu, 12 úkolů. A teď mi to začali říkat a my už máme všechny hotové. A já jsem si tak říkala, jako říkám za 2 dny, tak jsem jim řekla upřímně, já jsem měla strach, že vás přehltím a vy už to máte jako hotové. Takže jsem přidala ještě hru jako mimo, buď to se zapojí nebo ne. Mm-hmm. A říkáme jim putovní úkoly, kdy ta hra jako vyvrcholí v to, že děti najdou poklad, to ještě nějakým způsobem zorganizuju, nechci to teď úplně prozradit. Takže ještě k tomu plní putovní úkoly a fakt to všechno zvládají, já úplně smekám, jo, klobouk dolů a hrozně mě to těší. Ta práce opravdu pak strašně baví a motivuje mě to vymýšlet další a další věci. Hmm. Takže nebýt těchhle rodičů, tak to takhle nedáme. Já jenom k tomuhle dodám, že my jsme vlastně minulou debatu přesně řešili to, že ta škola nebo školka vlastně v tuhle chvíli by měla nabízet jakoby podněty. Podněty pro, dejme tomu, zábavu, zabavení těch dětí, jo, a v podstatě být takovou tou oporou pro ty rodiče. To znamená, my jsme pro ně vymysleli tohle, máte to jako svým způsobem připravený a je pouze na vás, zda vy posoudíte, protože tentokrát to posuzují rodiče, zda vy posoudíte, že to děťátko by to zvládlo, že by ho to bavilo a tak. A v podstatě ten rodič má možnost jako vycucávat z toho zásobníku těch nabídek různé vlastně podněty, které vy připravíte. A tím si myslím, že je potřeba jakoby těm rodičům pomoct, jo? Aby rodiče to nemuseli vymýšlet, ale vlastně my jsme jim to nějakým způsobem předpřipravili, ale zase my nemáme absolutně vlastně teďka, jak jsme na dálku, že jo, tak my nemáme schopnost posoudit, jestli zrovna to děťátko není unavený, jestli není přetížený, jestli v jiném, a to je třeba na základní škole, jestli v jiném předmětu není zatížený svým způsobem víc a tak dále. A to je právě na tom posouzení těch rodičů, takže ta úloha těch rodičů je v podstatě taková jakoby kontrolní, aby to děťátko stále bylo v tom módu, já vlastně chci, já vlastně jako svým způsobem do tohohle jdu, a ne, že prostě to dítě sedí opravdu u počítače a je likvidováno jednotlivými úkoly povinně, což samozřejmě je špatně. A my, to se mi hrozně líbí, že vlastně v té mateřské školce to je víceméně dobrovolně. Já jenom byla debata zase na učitelích plus shodou okolností jsem tam dával dotaz já, jakým způsobem se realizuje vlastně výuka v mateřské školce. Tak vím, že tam přímo bylo jenom pracovní listy online v žádném případě. Dokonce, že tam bylo, že online vůbec nechtějí, že nechtějí zatěžovat rodiče, takže to jde vyloženě proti smyslu to, co děláš ty. Ale já si myslím, že tady je jednoznačně, že rodiče chtějí. Jo? Takže proč jim nevíc stříc jako tímhletím způsobem? Já si myslím, že to přesně závisí to, co jsi udělala ty. Mám nabídku, můžeme konat vlastně o online výuku, jestli chcete rodiče. Rodiče jednoznačně dali, že ano, proč to nedělat, že jo? Teď by to byla velká škoda, že jo? Vím, že pracovní listy, dokonce online čtení, některé vlastně školky dělají online čtení, že se s dětmi setkají a dělají online čtení těch vlastně možností, které jsou, je velká spousta. A říkám, zase opět je to, co zmiňovala Tereska, že teďka záleží v podstatě na té dané školce, jestli ta školka chce, že jo, nabídnout tyhle ty věci a vykonat, a je to práce, neskutečná práce. Já se ještě zeptám, Maruško, jak moc je to pro tebe časově náročné? To znamená vytvořit tuhle tu věc, dejme tomu to online setkání. Pro mě je to paradoxně náročnější, než když bych chodila denně do práce. Musím říct, že asi možná i že jsem v tom nováček, tak možná tak a učím se za pochodu pořád a vždycky přijdu na nové a nové náměty a nápady, co by se ještě dalo zapojit. Takže kudy chodím, tudy přemýšlím, jak to tam jako vymyslet. A teď už je to samozřejmě lepší, ale ten první týden byl pro mě nějaký náročný, včetně víkendu, kdy jsem to nastavila, připravila. Z začátku jsem přemýšlela teda přes co ta online výuka půjde, aby vlastně to všechno probíhalo a všichni měli možnost se připojit, protože vím, že těch možností, jak tu online výuku zprostředkovat, je jako několik, takže jsem šla tou nejjednodušší cestou, samozřejmě i pro sebe, ale rodiče se s tím popasovali dobře. No a pak zároveň vlastně zorganizovat ten čas a to setkání a e-mailová komunikace, SMSky, prostě jsem na telefonu víceméně nepřetržitě, protože někteří rodiče samozřejmě s tou distanční výukou i přišlo to, že si více všímají i při té výuce doma, co člověk, nebo co to děťátko zvládne, v čem naopak jako trošičku by potřebovalo pomoc a podobně.
Mě, takže potom i ty konzultace jsou tam čas, ale tak od toho tady jsme. To se mi právě jakoby líbí, to napojení té rodinné výchovy vlastně s tím školstvím, a tak by to mělo být minimálně v té mateřské škole. Takže, takže jsme jako k dispozici víceméně dost. Teresko, pojďme k tobě. Tam v podstatě stejná vlastně otázka, a ono i to naznačila Maruška, protože my vlastně otevíráme malinko tu kuchyň toho učitele, protože většinou třeba, když jsme učili, tak tam byla třída, tam jsme byli zavřeni s těma dětma, že jo, a tam jsme působili nějakým způsobem na ty děti, ale v tu chvíli, kdy učíme vlastně online, tak otevíráme jakoby ty vrátka, že se může teoreticky každý, kdo je v tu chvíli u toho počítače, podívat, jakým způsobem vlastně ta výuka probíhá. To znamená, jsme těm rodičům otevřenější, ale jak to vypadá, dejme tomu ta spolupráce ty, dejme tomu a rodiče, komunikace rodiče, dejme tomu, jestli můžeš i poodhalit, jestli všechny děti se účastní té online výuky, případně, že by vlastně se neúčastnil, jakým způsobem se třeba řeší, že třeba je nemocný, jestli se posílají nějaké úkoly a tak dále. Jo, to znamená ta spolupráce vlastně na té základní škole versus rodiče, jak to vypadá u tebe? Takže my vlastně, jestli můžu prozradit, pracujeme přes aplikaci Teams, která můžeš. Nám jestli můžeme jmenovat takhle, která nám samozřejmě tu práci jakoby sumíruje do jednoho objektu, kde já se můžu soustředit právě na to zadávání a tak dále. Já vždycky vlastně rodičům napíšu přibližně, řeknu orientačně na 2 A4, jakým způsobem budeme postupovat, co budeme dělat, co je práce na online, co je práce na samostudium a tak dále. Rozepíšu tam všechno to, co bych říkala dětem, na co si dáme pozor třeba při psaní, jak se budeme v tom orientovat v tom textu, co budeme dělat postupně a tak dále. Takže i rodič, který vlastně nemá možnost to dítě ten den připojit na online, tak je schopný s tím dítětem tu práci udělat, protože samozřejmě já můžu asi prozradit, mám ve třídě 24 dětí a 22 dětí se mnou funguje na onlineu a 2 holčičky, protože prostě nemají vybavení a rodiče jakoby ani nechtějí, aby byli na telefonu a tak dále, prostě úplně to jako nepodporujou, když to takhle řeknu jednoduše, tak potřebuju tu přípravu vždycky udělat tak, aby ten rodič podle té přípravy byl schopný s tím dítětem pracovat. Aby to nebylo jenom, tady máš učebnici, udělej cvičení 1. A to je, to je naprosto, naprosto zásadně, to si myslím, že doufám, že je i podmínka, protože ono je hrozně obtížné, vlastně, protože my jsme tím školení, vy jste prošli Univerzitou Jana Evangelisty Purkyně, tak vy musíte být v podstatě tímhletím odchované, protože to metodické předání v podstatě té, jak to dítě to naučit, protože to není jednoduché, to je opravdu jako v podstatě mistrovství. A pardon, na prvním stupni to je vůbec pedagogické mistrovství a v mateřské školce, protože vy musíte umět naučit psát, počítat, zpívat, malovat, všechny tyhle ty věci. Takže to vlastně dodání toho metodického materiálu, jakým způsobem ten rodič by měl postupovat, je naprosto zásadní. A pokud by se to nedodávalo, tak si to nedokážu představit, že se to fakt hodí na ty rodiče. No. Ano, pardon, jsem zase skočil do řeči. Takže jestli můžu navázat, takže jsou cvičení, kdy prostě jsou děti schopné pracovat samostatně, je tam napsané zadání jasně a ty rodiče prostě vědí, co to dítě má dělat a i to dítě už ví, co má dělat, protože samozřejmě nazbíralo za ten rok a půl nebo rok a tři čtvrtě ve škole nějaké zkušenosti a už jakoby ví, jak má postupovat a tak dále. Ale pak jsou prostě úlohy nebo cvičení, která ty děti neznají, jsou pro ně nové a musí nějakým způsobem ten učitel toho žáka namotivovat a i mu vlastně vysvětlit, jaké budou kroky. Takže já hodně se musím přiznat, využívám grafický tablet při online výuce, který mi práci usnadňuje, takže já mám vždycky složku, mám nafocené věci, které budeme ten den dělat a ty děti vlastně tu obrazovku, kterou já jim vypnu, takže nevidí sebe, nevidí ty okýnka, tak já jim tam vlastně zapnu tu úlohu, kterou děláme a opravdu se učíme, protože my jsme svázaný trošku oproti školce v tom, že musíme pracovat podle tematických plánů. My musíme udržet to, že ty děti musí za druhou třídu umět určitý obsah látky a ať se děje, co se děje v tuhle tu chvíli, tak ty základy musíme položit. Protože ve chvíli, kdy já ty základy s těma dětma nepoložím, tak ty děti prostě se setkají se strašným neúspěchem ve třetím ročníku, když teďka jsou v tom druhém. A ve chvíli, kdy ty děti budou mít pocit, že selhávají a že jsou neúspěšní, tak se prostě s sebou ten šrám, která by nebyla taková, jaká by měla být, ponesou prostě řadu let, ne-li prostě celý život. Takže my prostě potřebujeme i vlastně s kolegy postavit ty základy a dodržet nějakým způsobem ty tematické plány, aby ten, kdo přijde po nás, ať už je to kolega na prvním stupni, nebo kolega na druhém stupni, nebo i ten na
střední škole, aby to nebylo. Jo, my to neumíme, protože před 10 lety byla distanční výuka. My prostě potřebujeme ty základy postavit a třeba bychom si i víc chtěli hrát v těch online hodinách, chtěli bychom jakoby trávit víc času povídáním a tak dále, ale jsme prostě trošičku tím systémem, jak je nastaven v této době, tlačení do toho, že prostě musíme probrat ty slabiky pěvě, musíme prostě udělat sčítání s přechodem, bez přechodu, odčítání, musíme naučit děti slovní úlohy, musíme naučit řešit nějakým stylem. Třeba snažíme se ty tematické plány hodně jako plnit a třeba jsou učiva nebo okruhy učiva, které vynecháváme. Třeba jsme absolutně vynechali geometrii, protože prostě učit online děti rýsování nejde. Prostě nemůžu to hodit na ty rodiče a bylo by to tak, že ty rodiče budou muset trávit s těmi dětmi tolik času a všechno je to učit. A pro mě je jednodušší, když to řeknu takhle, si tu látku posunout a budeme doufat, že buď ji zvládneme na konci druhé třídy v rámci toho dubna, května, června, což není vůbec problém, jakoby tohle tu úpravu udělat, anebo vyšlu informaci pro učitele ve třetí třídě, nevím, záleží jako... Některé školy si děti posouvají po ročníku, některé mají celých 5 let, že se ta látka samozřejmě musí ještě prohloubit, probrat a tak dále. Takže jsou věci, které musíme vynechat kvůli organizaci, ale snažíme se samozřejmě ty tematické plány nějakým způsobem dodržet, aby jsme ty děti nelimitovali do budoucna. Aby prostě uměli základy násobilky, aby uměli prostě vytvořit větu, aby rozlišili věty a byli schopni ty věty sestavit, aby byli schopni komunikovat a tak dále. Nemůžeme to jakoby osekat jenom úplně na ten čistý základ a poslat je do toho světa, nebo do toho života, nebo do dalšího ročníku nevybavené. Protože samozřejmě by tím ta dětská duše trpěla, protože to selhání pro ty děti je strašně, bych řekla, náročné. Strašně těžce se s tím vyrovnávají a ty dušičky jsou hrozně křehký, takže musí být prostě připravený na to, aby byli schopni dalšího kroku v té škole a i v tom životě. Já jenom k Marušce, protože Terka zmínila vlastně Teamsy, což přesto jede podle mě drtivá většina základních škol, ale mateřské školy vlastně v tomhletom nebyly podpořeny teoreticky, protože ta podpora pro ty základní školy jednoznačně byla, ale vlastně mateřské školy si to svým způsobem jeli podle sebe, to znamená ty vlastně, Maruško, určitě Teamsy neměla. Jak ty vlastně řešíš, ne. Jak ty přesto ty vlastně řešíš výuku, jestli se můžu zeptat? My jedeme přes Google Meet, takže to bylo jako, já si myslím, že Google a účet na Google je úplně jednoduché si víceméně zřídit, nebo většina rodičů už ho měla. A kdo neměl, tak jsme se s tím poradili hravě. A vlastně v Google je, pod tím vlastně ty Meety jsou, takže to jsme využili a jde to parádně, tak si myslím, že to byla jako nejjednodušší cesta. Takže každá školka, která teoreticky by chtěla, tak může prostě přes Google vlastně si rozjet výuku, online určitě, výuku. Určitě, já jako jsem spokojená, zatím nám to funguje skvěle, měli jsme už pár online hodin a nikdy se nestalo, že by mi selhali, takže já přes Google Meet a nehodlám to měnit zatím. Tak velká pochvala Google, uděláme reklamu, my si můžeme dělat reklamu, komu chceme, my někomu zavázat nejsme, takže uděláme reklamu Google, já si nejsem jistý, jestli ho Google od nás potřebuje, ale kdyby náhodou, tak třeba uděláme to takhle. Takže děkujeme Google. Teresko, jak je to s hodnocením vlastně dětí? Teďka to je vlastně taková ta otázka, já vím, že děti to hodnocení třeba, že teďka by se děti neměly hodnotit a tak dále, ale spíš než to klasická, protože za mě, já to řeknu jinak, za mě než klasická známka, protože jedničku může mít ten, který teoreticky nic neumí a současně dvojku může mít ten, který umí mnohem víc než tu jedničku. Takže ta známka jako pro ty rodiče je kolikrát gro, ale já vždycky říkám, nesoustřed se na známku, ale soustřed se opravdu na to, co opravdu umíš. Ta známka je jen tak svým způsobem jako takový to posouzení toho učitele, ale pojďme opravdu posoudit pro ty děti, dejme tomu tu motivaci a jak ty posuzuješ opravdu to, co umí. Nerozevírají se mezi těmi dětmi jako ty nůžky mnohem více, než kdyby ty děti byly, dejme tomu, v té jedné třídě? Rozevírají se hodně, to máš pravdu. Je to opravdu jakoby hodně znát. Já z mého pohledu můžu říct, že mám děti, které zvládají všechno na 100% a mám děti, které to zvládají třeba na 30-40%. Jo, že bych si třeba představovala, že by měli jakoby číst líp, psát líp a tak dále. Ale snažím se ty slabší děti posouvat jakoby nahoru, postupně postrkávat je, aby nějakým způsobem fungovaly, což samozřejmě nemůžu pokazit tím, že jim dám špatnou známku, protože samozřejmě ty děti demotivuji. Takže se snažím používat i slovní hodnocení, kolikrát mám třeba nastaveno, že tohleto cvičení bych chtěla hodnotit známkou, ale když vidím, že to dítě prostě selhalo,
tak se ho snažím namotivovat tím, že mu napíšu, kde jsou chyby, na co se má zaměřit, co má třeba opravit a dám mu druhou šanci, aby si tu známku mohla jakoby nějakým způsobem opravit. Protože samozřejmě v dnešní době se hodnotí jak slovně, tak známkami, ale ty děti, ty známky vidí pořád jako to gro, protože co si budeme povídat, to dítě nemá takovou slovní zásobu a já když mu napíšu hodnocení na 10 řádků, tak ono si z toho nedokáže vytáhnout, jestli je to dobře nebo špatně, jenom. Jo? A ono i kolikrát napíšete slovní hodnocení třeba rodičům a každý si prostě představí pod tím trošku něco jiného, protože samozřejmě slovní zásoba u lidí je různá a i ten přístup je k tomu také různý, takže vždycky to slovní hodnocení není úplně to nejlepší. Jo? Já nejsem ani zastánce jednoho ani druhého, ale ideálně je pro mě ta kombinace toho slovního hodnocení a ideálně, když je špatná známka, tak ji okomentovat, proč je špatná a když je dobrá známka, tak ideálně okomentovat i proč je dobrá. Takže se snažím děti chválit, že mají opravdu cvičení, které jsou motivační, takže je prostě pochválím, jak za úpravu, tak za práci, i třeba za rychlost, před některé máme jakoby soutěže udělané a tak dále. Takže využívám jakoby obojího, no. Snažím se je podporovat nějakým způsobem, ale oni prostě chtějí mít v těch žákovských ty jedničky, chtějí prostě mít tam ty samý biče a strašně jim to jako... To se říká biče, jo? No, to říkají, mám samý biče, vždycky mi říkají na té stránce a jsou strašně mě, jako spokojení. Já jsem měl vždycky ty, co mě táhli ke dnu, teď nevím, jak se tomu říkalo, ale ty železní koule. No, takže ty děti prostě to mají jako motivaci. Za mnou třeba chodí holčička, říkají, už mám 72 jedniček. Jo, takže prostě je to strašně jako i motivuje k tomu, že mě počítali děti v první třídě 72 jedniček a ještě neměli ani do stovky pořádně jakoby po jedný to spočítat, že jsme měli po desítkách, ale byli strašně šťastní z toho, že je prostě jako maj. A každá ta jednička nebo každé to razítko je pro ně hrozně jakoby motivační. A že ne je to jako dopředu, ale ve výsledku, když jim pak napíšu 10 vět, tak ty děti jako dobrý, no tak mi něco napsala, tak asi dobrý, ne? Jo, že prostě ty jedničky jsou pro ně jakoby, dokážou si pod tím představit daleko jakoby líp. Já si myslím, že ta pochvala, to je vlastně jakoby pochvala toho učitele razítkem, známkou, ale i slovem, jo. Já si myslím, že pro ty děti je naprosto nezbytně nutná, protože to je právě kolikrát pro ty děti to je to nejcennější, co může být, a ono to je v životě pochválit, že jo. A myslím si, že bez té pochvaly ve škole, v rámci té distanční výuky, ale současně bez té pochvaly doma, kdy ty rodiče vlastně ty děti pochválí, taky to je velmi obtížné. Jak Maruško se vlastně hodnotí v mateřské školce. Vy jedničky asi předpokládám nedáváte teďka v tuhle chvíli, ale chválíte nebo dáváte taky nějaké razítka nebo něco takového? Tak spíše to taky slovní ocenění, no, pochvala, taková ta motivace, pozbuzení vlastně tou pochvalou. Samozřejmě jsou to předškoláčci, takže budoucí školáci, takže já vždycky říkám velká jednička s hvězdičkou, jako chválím vás a podobně. Ale zároveň třeba i řeknu, tak to se teď třeba nepovedlo, ale nevadí, zkusíme to zase příště, nebo teď to zkusíme na jiném úkolu. Takže není to jenom o té pochvale, ale i o tom, aby věděli, že třeba je potřeba ještě někde zabrat. Takže taková ta spravedlnost, takový to opravdový ocenění od srdce a takový ten slovní popis té práce a ty děti to vnímají naprosto zřetelně a přesně a dokážou pochopit, co tím jako já myslím jako učitel. Takže úplně běžná komunikace, nějak jako výrazně nemáme tady žádná razítka, že bychom si tady sbírali smajlíky nebo podobně. Vím, že to třeba někde dělají, děti to motivuje, no, ale zatím jsme nic takového nezavedli. Jo. Pojďme asi k té zásadní otázce, nebo za mě takovému to zásadní, možná i té pomoci těm rodičům, jo. Protože za mě, dejme tomu, kdyby jsme tady zmínili to, že my učitelé se snažíme. Snažíme se předávat, dejme tomu, ty věci těm dětem. S tím, že očekáváme nějakým způsobem podporu od rodičů, tím, že ti rodiče nám budou věřit, že to děláme dobře a současně v rámci jejich volného času, dá se tak nazvat, kdy my s těmi dětmi nemůžeme být, protože nemůžou asi ty děti být celý den před počítačem, tak ono v tuhle chvíli, dá se tak nazvat, se vlastně znovu obnovili domácí úkoly. Když se to tak veme, jo? Protože berme to jako, že to je jakoby svým způsobem za domácí úkol, takže to tak je, ale pojďme zkusit, dejme tomu, kdyby já jsem přišel za vámi, jako za odbornicemi, které dělají s dětmi na prvním stupni a dělají s dětmi v mateřské školce a zeptal bych se, hele, já teďka bych asi potřeboval vědět, co je to nejzásadnější,
co s tím děťátkem svým mám dělat. To znamená, já mám předškoláčka, za chvilku jde do školy. Maruško, co bys mi třeba doporučila, aby teďka pro to dítě bylo to nejzásadnější? To, co bych měl opravdu s tím děťátkem teďka svým způsobem řešit? A nebo Teresko, kdybych přišel za tebou a řekl bych, mám, dejme tomu, prvňáčka. Já vím, že už to zmínila, ale kdybys to mohla říct ještě jednou pro ty rodiče. Co teďka vlastně s tím dětátkem bych měl dělat? Měl bych primárně hodně číst, měl bych s ním psát diktáty, měl bych mu číst a on by měl psát diktáty, nebo něco takového, jako takové ty základní věci. Já vím, že to je šílená spousta. Teďka jsem možná trefil do toho, že bychom se o tom mohli bavit, dejme tomu, 2 hodiny, ale zkuste mi ve 3 větách, dejme tomu, nebo ve 4 větách, za vás říct takové to nejzásadnější, to, co bychom s těmi dětmi teoreticky jako my rodiče mohli dělat tak, aby my jsme vám pomohli. To, co třeba říkáte vy rodičům, co znamená to, co říkáte vlastně vy rodičům, musíte s tím děťátkem tohleto konat. Maruško. No, to je hodně široká otázka, ale asi myslím, že to je strašně individuální, jo? Že každé děťátko je v nějaké fázi toho svého rozvoje a možnostech, bych tak řekla. Ale vlastně naší úlohou je hlavně připravit je na vstup do té základní školy, bych to teda jako viděla, pokud má teda to dítě odejít a už jít zase na další stupeň toho vzdělávání, tak by mělo určitě zvládat sebeobslužné dovednosti, nějaké komunikace, umět odpovědět, nebát se, že jo, aby pak neplakalo celou výuku a podobně. Ale zároveň nějaká orientace v číslech, orientace, že existují nějaká písmena, nějaké tvary, barvy určitě. Takže opravdu ty základy, aby ta paní učitelka v té první třídě už nemusela řešit tady ty věci a mohla se zase od toho odrazit a mohla dále rozvíjet v počtech a ve čtení a v psaní a nemusela řešit vůbec, jestli pozná nějakou barvičku nebo že neví, že tohle je číslo a tohle je písmeno. Takže takový ten všeobecný přehled, nějaká základní znalost toho, že něco takového se ve škole bude potřebovat. Mm-hmm. A teďka přicházím do té první třídy k Teresce. To je Teresko, ty máš prvňáčky nebo druháčky? Druháčky. Takže přicházím, dejme tomu, na tu základní školu a co bych slyšel vlastně od Teresky v tom, u těch druháčků? Ještě jednou, jestli bys to, já už vím, že jsi to tak jako naznačovala, co by vlastně tak mělo být, ale co by ti rodiče teoreticky jakoby mohli s těmi dětmi dělat? Já vím, že zase to je individuální, že některé děťátko špatně čte, takže více číst, jo, ale co asi v těch volných chvílích by teoreticky vždycky je takové to obecné, ta obecná informace? Tak z obecných informací je důležité jakoby rozvoj komunikace, protože spousta dětí si s rodiči nepovídá, což jsem zjistila, protože prostě na to není čas. Takže důležité je s dětmi komunikovat, ptát se jich na to, co dělali, jak pracovali dneska ve škole a tak dále, protože ty děti jsou opravdu kolikrát tím, že ty rodiče jsou pod tím tlakem a mají opravdu, dělají kuchařky, učitelky, svoji práci, maminky a tak dále, tak mají těch rolí tolik, že ty rodiče nestíhají. Takže důležité je s těmi dětmi komunikovat, zajímat se pořád o to, co dělají a dávat jim nějakou zpětnou vazbu, že právě mají ten zájem. Že opravdu to není jenom o tom, že si ty děti odsedí u té online výuky, ale že to ty rodiče i zajímá. Takže si o tom povídat. Důležité, jak už jsem říkala předtím, je čtení, aby hlavně děti prostě nezapomínaly čtení, protože to je opravdu technika, kterou když nerozvíjíme a neposouváme ji dál, tak opravdu jakoby zakrní. A ty děti se vrací v tom vývoji, v tom čtenářském vývoji opravdu jako zpátky. A je to strašně velká škoda, protože samozřejmě si už něco osvojili a ve chvíli, kdy prostě ty rodiče nebudou denně s těma dětma číst, byť sebe menší, prostě kousíček, stránečku a tak dále, tak v tomhle tom ty děti hodně jakoby ztrácejí a začínají se ty rozdíly mezi nimi hodně prohlubovat. Další oblast, co se týče psaní, není to o tom, že by dítě muselo napsat denně 2 stránky, aby prostě upevňovalo písmenka a tak dále, ale i třeba věnovat pozornost tomu, když já upozorním rodiče, že špatně točí kličku nějakého písmenka, nebo že špatně jedou postup psaní písmene a posílám jim vždycky k tomu ty online písanky, aby si to uvědomili, tak je důležité na tomhle tom hodně pracovat. Protože ve chvíli, kdy si ty děti osahají ty postupy špatně a upevní si je, tak já už s tím nic nezmůžu, což se nám vlastně stalo v loňském roce, tím, že my jsme jeli tu distanční výuku v době, kdy jsme potřebovali upevňovat psaní, upevňovat držení psací potřeby, uvolňovat ruce a tak dále. Tak jsme zjistili v září, vlastně, když se nám ty děti vrátily, protože v červnu jich tolik nechodilo, že spousta dětí drží špatně tušku. A po půl roce, když vlastně od března do září tu tušku drželi špatně, my už s tím prostě nic nezmůžeme, protože ty děti už to mají tak zafixovaný. A to jsou prostě věci, kterým ty rodiče musí věnovat pozornost, protože já tyhle ty věci přes online výuku neohlídám.
Přesně. Jo, já můžu zkoušet děti ze čtení a tak dále, ale prostě to psaní je opravdu gro. A když se ta ruka nezafixuje do té podoby, jak bych potřebovala, tak já už ji prostě zpátky nezlomím. Já už jsem slyšela názor jako, no tak je to naučte. Říkám, já už v tuhle tu chvíli jako nemůžu mu tu ruku tam prostě na to pero přilepit, protože prostě ta ruka už je tak jakoby zdeformovaná, když to řeknu, že s tím strašně bojujeme. A oni tím, že jakoby na to nedohlíží doma, tak na to nedohlíží doma, tak já ve škole opravdu těch pár hodin, 4 hodiny denně, někdy nepíšeme samozřejmě pořád, protože to není v našich silách ani v silách těch dětí, tak to psaní je velice jako důležité a pora těch rodičů, aby i doma to kontrolovali, upozorňovali správné sezení a tak dále, aby jsme předcházeli různým problémům, i co se týče potom držení těla a tak dále. Protože to psaní může způsobit strašné jako věci, když neprobíhá tak, jak by mělo. Takže tady by rodiče měli věnovat pozornost. Tady jenom to, co zmiňuješ, přesně ty návyky jsou podstatné a ty návyky musíme upevňovat. Stejně jako my jsme si včera ujasnili, že v případě, že někdo chce něco říct, takže udělá tohleto, to, co udělala Maruška, takže jsme si ujasnili návyky, že Maruška k tomu určitě něco chce říct a v tu chvíli, Maruško, máš slovo. Ano, doplň. Já jsem vlastně zapomněla zmínit to nejdůležitější a Terka mi to připomněla, co se týká úchopu té tušky. Ale ta tuška, to je úplně to finále, si myslím. A je to vlastně úplně to nejdůležitější, když si vezmu v té škole. A v té předškolní výchově si myslím, že je gro právě pohyb, aby se podpořila hrubá a jemná motorika, což pak souvisí s tím držením té tušky. Jo. Takže zapojit co nejvíc pohybových aktivit přirozeně, prostě ty děti mají pohyb hrozně rády a dá se s tím skloubit hrozně moc aktivit od počítání po písmenka a dá se to spojit dohromady s tou pohybovou aktivitou. Takže myslím si, že v předškolním věku je neštěstí, kdy z větší části ty děti sedí a hýbají se třeba jenom hodinu nebo dvě denně, tam si myslím, že opravdu se to nedožene, protože ten vývoj je tak rychlý a tak markantní, že přesně pak v tom školním věku nastupují tyhle problémy s úchopem, s držením, ale i s psaním, s řečí. To se vlastně všechno upevňuje v té mateřské škole. A pak už je to ta nástavba při té výuce na základní škole. Takže doporučuji co nejvíc ty děti nechat přirozeně hýbat a aby se to vlastně všechno upevnilo, aby získali tu jistotu. A pak určitě se vyvarují tady těm obtížím, kdy prostě špatně drží tušku i ve druhé třídě, no. Takže to je vlastně ještě taková zásadní úloha, no, toho předškolního věku, to je pravda, to jsem zapomněla zmínit. Ne, tohle, o tom pohybu je to vůbec, ta vlastně o pohybu se věnovala ta předposlední debata, kdy jsme se vlastně bavili s klukama o distanční výuce v tělesné výchově a vůbec, kdy ten pohyb v podstatě, to, co oni povídali, násobilku se člověk jakoby naučí, ale kdo opraví bolavý záda, nebo kdo opraví v podstatě svým způsobem vadné držení těla, tak bez pohybu to prostě nejsme schopni nějakým způsobem realizovat nebo dát. Jo. Takže to je prostě to, co bylo naprosto zmíněno a myslím si, že ten pohyb by tady měl být zmíněn. Dámy, vzhledem tomu, že opět debatujeme už přes hodinu, myslím si, že je to naprosto v pořádku, protože tato téma rozhodně si zaslouží dostatek času a možná bychom se mohli bavit ještě další 2-3 hodiny, ale já bych tomu dal dneska takový jako malinkou tečičku. Nicméně ještě si myslím, že možná ve vás zůstalo něco, co by mělo zaznít, čeho jsme se nedotkli z té vaší oblasti a třeba byste chtěli, aby to tady zaznělo. Můžete poděkovat komukoliv, můžete poděkovat rodičům, komukoliv, kdo prostě se třeba na té distanční výuce podílí, nebo někoho jen tak jakoby zmotivovat, píchnout konkrétně daného žáčka, človíčka, že prostě se snaží, že to je skvělý a tak dále a že jste na něj hrdí, jaký se pokrok udělal, nebo cokoliv. Prostě co vás teďka napadne, prostě ta poslední otázka, nebo respektive ta poslední možnost je právě teďka pro vás. Teresko, je něco takového, co máš na srdíčku a ještě nezaznělo? Co nezaznělo? Já hlavně ze svého pohledu musím sklopit pomyslný klobouk před všemi, co vlastně s těmi dětmi doma pracují, na které bylo hozeno to naše břímě, sice jakoby na dálku, ale opravdu jako klobouk dolů, protože zvládat ty úlohy, jakoby do kterých jsou ty rodiče teďka hozeni, pod takovýmhle tlakem, ať už prostě jsou i třeba v horší finanční situaci, řeší nějaké zdraví a tak dále, není určitě vůbec jednoduché. A musím říct, že
jsem pyšná na to, jaké mám děti, jsem pyšná na to, jaké mám rodiče a jsem i hrdá na to, na jaké škole pracuji, protože musím říct i takhle z pohledu učitele, že se jako cítím dobře, že prostě ta situace, i přesto, že je těžká, že funguje, že se snažíme a děláme všechno pro to, protože z těch tří složek, učitel, žák a dítě, kdyby jedna složka nefungovala, tak ten trojúhelník se prostě nikdy neuzavře a nejsme schopni ty děti nikam posunout. A je vidět, že všichni pracují dle svých možností. Občas by to třeba šlo ještě trošičku líp, ale já si myslím, že se tam dopracujeme a než se vrátíme zpátky do škol, tak vypilujeme všechny mušky a nějakým způsobem se v tom ukotvíme. A kdyby náhodou, nedej bože, ještě jednou tato situace nastala a museli jsme se opět do toho vrhnout, tak už budeme tak připraveni, aby jsme mohli do toho naskočit jako do rozjetého vlaku a mohli jsme prostě pokračovat dál. Protože, jak už jsem říkala předtím, ty děti prostě jsou naše budoucnost a přestože to nejsou moje děti, jako moje fyzické děti, ale jsou to moje děti jenom ve škole, tak mi na nich prostě záleží a je pro mě hrozně důležitý, aby se na nich ta situace podepsala co nejméně v tuto chvíli. Osobnost učitele, jen tak zmiňuji to, o čem jsme se bavili na začátku. Ano, Maruško, teď ty. No já se musím jedině připojit, že moc děkuju rodičům vlastně, dětem taky, protože bez nich by tahle ta distanční výuka, tak jak ji máme nastavenou, vůbec nefungovala. Ale vůbec celkově ta spolupráce s těmi rodiči, já jsem za ně neskutečně šťastná, opravdu vděčná za tu spolupráci, jak to funguje, jak jsme se nastavili komunikaci se všemi, ale i bez toho pracovního týmu, který tady máme a toho zázemí by to taky nefungovalo. Takže každá role a osobnost v tom vzdělávacím procesu opravdu je důležitá. Samozřejmě i z ní zřizovatele. No a neposlední řadě moji rodinu, protože mají svatou trpělivost, když tam vždycky přijdu s nějakým nápadem a vždycky akorát se odeberu, že jdu teda zase něco vymýšlet a pracovat. Takže tím děkuju vlastně každému, kdo mě podpoří anebo pomůže při vzdělávání těch nejmenších. No, já se vlastně k vám přidám, protože já si myslím, že jak už bylo zmíněno, je potřeba poděkovat všem lidem, kteří se na tomhle podílí. Jak už jste zmínili pracovní tým, ale vlastně i to rodinné prostředí, ve kterém se ti učitelé pohybují, protože učitelé malinko jsou teďka vytrženi z té klasické práce a možná jsou na nich kladeny větší nároky a časové a kolikrát ta rodina možná jde svým způsobem je upozaděna, ale v žádném případě to neznamená, že ten učitel jako z té rodiny je vytržen, to ne, ale já jsem si tady napsal takové to poděkování v tom pořadí, jak by mělo být, protože myslím si, že by jsem aspoň, já by jsem, když to tak vemu, chtěl poděkovat učitelkám ženám, protože od žen učitelek, ty, co mají malé děti, se vlastně očekává, že krom toho, že budou zastávat tu domácí práci, to znamená, že budou tou maminkou v té rodině, současně vlastně ještě učitelkou, tak oni v podstatě, když se veme, suplují tu funkci toho rodiče a současně ještě tu funkci toho pracovníka, který tam je. A to se můžeme bavit o maminkách, které pracují ve zdravotnictví, které pracují v různých složkách, které teďka v podstatě dělají to, aby vůbec ta naše společnost nějakým způsobem se nesesypala a nezlikvidovala, protože si naprosto dokážu uvědomit a mám takové kamarády, kteří dělají se tady v Ústecké Masarykově nemocnici a současně přijdou domů a vrhají se na tu výuku těch dětí. Takže opravdu vám všem klobouk dolů za to, že tohle to zvládáte a že jste vlastně, dali se tak nazvat, tou další oporou mezi těmi dětmi, kdy tam je ta škola a další oporou, dejme tomu, je ten rodič a ty dvě opory pevně stojí a to dítě se může jedné z nich zachytit a funguje tam. Potom samozřejmě učitelům, potom samozřejmě všem lidem, kteří jakýmkoliv způsobem pomáhají. No a myslím si, že rodiče tady opravdu měli zaznít několikrát, protože v tuhle chvíli my vlastně doufáme v to, že rodiče nám pomůžou a já doufám, že zase rodiče věří škole, že prostě škola je v tom nenechá a bude oporou v té výuce pro ty rodiče. Dámy a pánové, Teresko, Maruško, obě vám velmi děkuji za to, že jste se stali součástí dnešní debaty. Já děkuji za pozvání. Já taky moc děkuji za pozvání a za milou společnost. Dámy a pánové, děkuji ještě jednou, že jste byli hosty dnešní debaty, která se věnovala distanční výuce na prvním stupni mateřské školy, na prvním stupni základní školy a mateřské školy a hosty ještě jednou byla Tereska Císařová a Maruška Hladíková a těším se s vámi v další debatě. Naschranou. Díky moc.